péči o vzhled věnuje každý z nás alespoň minimum svého času. O vzhledu a o módě panuje také spousta klišé. A tak nás nenapadlo nic lepšího, než dnes do studia posadit dvě dlouhovlasé blondýny, aby si o módě a o vzhledu popovídali. Mým dnešním hostem je bakalářka umění Petra Miškejová. Ahoj, Petro. Dobrý den. Petra je absolventka textilní fakulty Technické univerzity v Liberci, momentálně studentkou DAMU oboru, který nám doufám přiblíží, protože já jsem nebyla schopná si ho zapamatovat. A také městnankyně nebo pracovnice Českého design centra v Praze. Takže Petr, vítám tě ve studiu. A ty jsi vystudovala módní návrhářství. To je sen asi téměř každé malé holčičky, mě nevýjímaje, musím se přiznat. Přesto ne každá z nás se módní návrhářkou stane. Takže jak to bylo u tebe, jak to, že zrovna ty se s tou módní návrhářkou stala? A já tak u mě začala jako u všech, nejdříve školka, pak základní škola. Potom už na základní škole jsem začala koketovat s nějakýma takovýma umělečtějšíma oborama. A nejdříve jsem si říkala, zkusím nějakou grafiku a obor reklama a tak dále. Nepodařilo se, takže jsem šla na obchodní akademii, na střední školu, protože jsem ji měla v podstatě za barákem. Ale ta myšlenka nějaká takový nasměrování mě neopustilo. A tak jsem měla další 4 roky na střední škole čas o tom přemýšlet líp. A promyslela jsem to až do té chvíle, kdy jsem teda zkusila podat tu přihlášku, jak už jsme mluvili o té textilní škole v Liberci. A vyšlo to, tak jsem říkala, zkusím. Jak se stavila tvoje rodina a tvoje okolí k tomu, že jsi se rozhodla pro takový umělecký obor? Podporovali tě v tom nebo tě spíš zrazovali? Já bych řekla ani jedno aktivně. Ani mě aktivně nepodporovali ze začátku, já to pak dovysvětlím, ani mě z toho nezrazovali. Spíš asi tak stejně jako já čekali, jako co se stane. Teď uvidíme, má na to, nemá na to. Takže když jsem se tam dostala jsem podporu, zavezli mě na přijímací zkoušky, zpátky a tak dále. Odstěhovali mě na kolej. Tak když jsem potom se tam dostala, tak asi tak nějak jsme si všichni řekli, tak bude teďka tak tohle studovat. A potom jsem teda dostala ohromnou podporu, samozřejmě finanční, morální a tak dále. Ale žádnou jako nebylo to jako hysterické nadšení, to ne. Takže maminka je na tebe pyšná, nebo to bere tak jako, že se to tak teda nějak jako povedlo? Každý musí něco dělat, tak já musím tohle. Každý z nás by chtěl být asi přitažlivý, chtěl by být nějakým způsobem trendy možná, když to tak nazvu. Nicméně asi jenom o málo lidech ze svého okolí bychom prohlásili, že jsou takovými, jak se dneska říká, módními ikonami. Je cit pro módu něco, co se dá naučit, anebo prostě je ti to buď dáno, anebo není? Cit sám o sobě, pro cokoliv se nedá naučit, to je cit asi vrozený. Ale dá se to do určitý míry naučit. Jako nějaký předmět, nebo dají se naučit pravidla, dají se naučit cesty, takové ty přímé, jak na to. Ale jako ve všem, jako v hudbě, jako v psaní, jako v všemkoliv jiným, jako v moderování, ve všem, prostě ten, kdo má na to talent, tak buď to bude mít rychlejc naučený, zvládnutý, nebo to líp pochopí, nebo tam vždycky bude mít něco navíc. Trošku navíc, něco dotaženějšího, promyšlenějšího, ale dá se všechno naučit. Takže dá se to třeba vyčíst z časopisů? Tam bych až nezacházela. Co tě na Češích nejvíc irituje z hlediska jejich odívacích zvyklostí? Jak na tom vůbec Češi jsou s modou a s designem podle tebe? Podle mě, musím začít optimisticky, tak říkám, řeknu, zlepšuje se to. Ale Takže teďka ta pravda. A vždycky může být líp. Takže
Myslím, že co mě nejvíc vadí, je uniformita. A tou uniformitou se potom projevuje forma. Ta forma, když se projeví navenek, buď uniformně mluvím jako všichni, buď poslouchám stejnou muziku a tak dále, anebo se stejně oblíkám taky, nebo všechno. A myslím, že to se dá i takhle vysledovat krásně na ulici, kdekoliv, v tramvaji. Podle i generací prostě si řeknu, tyhle holky, ty jsou uniformní, ty jsou v dnešním trendu, v dnešním stylu, ale jsou všechny uniformní. A potom se podívám na generaci jejich matek na stejném místě a ty jsou taky uniformní. Takže asi to, ale to jde někde zevnitř, s nastavením mysli a tak dále. Je nějaký rozdíl mezi tím, jak Češi vnímají módu a tím, jak vnímají design, nebo to jde ruku v ruce? A já si myslím, že tu módu vnímají asi o něco intenzivněji, je teda asi třeba taky si definovat, co je design. Tak design není umělecký předmět, ale je to, je to pomoc v běžném průmyslu udělat věci, obyčejné věci, které používáme, skleničku, stůl, boty, hodinky, aby se to dalo lépe používat, aby se lépe to využilo, anebo přicházejí věci, které se designují s dobou. Designují se mobilní telefony. Dříve se to nedělalo, designují se různé spotřebiče do domácností, které dříve nebyly a tak dále. Ale módu tu musí do jisté míry řešit každý, nebo oblékání musí řešit každý. To znamená, že ano, zákonitě se musí o to lidi víc starat, nebo víc se o to zajímat. Jak se díváš na celý ten kult vzhledu? Není to už dneska tak trošku přehnané, to, že jsme neustále tlačeni do nějakých forem a přitom ty formy se pořád mění, takže vlastně nikdy nemůžeme dosáhnout toho ideálu, nebo ne na dlouhou dobu? Určitě je to hektické a určitě je to stresující a je to příliš rychlé a nezdravě rychlé a tak dále, ale záleží na člověku. Já vám teďka můžu říci, že když bych byla návrhářka designu látek, ze kterých se pak bude něco šít, tak já vím teďka, co se bude dělat 4 roky dopředu, jaké barvy, jaké vzory se budou dělat. Když budu oděvní návrhář, tak já budu vědět, co se bude nosit z těch látek ušité za 2 roky. A trendy se mění každýho půl roku. Trendy. A to je strašná rychlost. To je strašná rychlost, ale dá se samozřejmě sledovat nějaký vývoj v tom, nějaká cesta, která prostě se, nějaký prvek, který se tím vším line, všemi těmi trendy a který jen tak nezaniká. A většinou je to tak, že ty modní domy, modní návrháři nám představí něco, každý půl rok novou kolekci, skoro z gruntu novou, ale má to nějakou samozřejmě návaznost, to jsou další věci. A potom se to dostane do obchodu, z obchodu to někdo okopíruje. Z toho okopírování se to dostává do levnějších obchodů a z levnějších obchodů se to už dostává na ulici, do kanceláří, do města, do běžného života. A z těchto obchodů to zase někdo okopíruje, ještě zjednoduší, možná použije jenom barvu, možná jenom střih, jeden prvek. Už z toho možná vzniklo něco úplně jiného, než z toho originálu, ale zase se to dostane do ještě levnějších tržnic a obchodů a dostane se to do naprosto širokého povědomí. Takže i na vesnici, i v té nejzapadlejší vesnici, i dneska najdete třeba modrý svetr, který má návaznost, protože se dělal například před 4 lety, byl in. Ty jsi mluvila o těch trendech, že vlastně ti návrháři představují ty trendy každého půl roku. Tak mě napadá, jestli spolu ti návrháři nějak komunikují, protože si nedovedu představit, že by každý ten návrhář jako představil něco diametrálně odlišného. To je docela zajímavý sledovat vůbec tuhle sféru nebo tuhle sortu.
Dělí se to, ten celý modní svět by se dal zjednodušeně podělit na modní návrháře, kteří dělají vlastní tvorbu až téměř uměleckou, a potom na druhý svět, takový ten zaměřený na komerci, na tu masu lidí, a tam se sledují trendy, vyloženě trendy. Mm-hmm. Nemusí každý návrhář sledovat trendy, ale ten návrhář je může i vytvářet, ale nemusí. Mm-hmm. To je 10, možná 20 lidí na celém světě, kteří si to můžou dovolit, mm-hmm, a uživí se velice dobře. Z těchto lidí, možná jenom dva bych si vzpomněla, co známe z takových těch nejlepších návrhářů, si jedou ještě úplně vlastní linii a lidi jim to kupujou a je to dobrý a mají vlastní názor, a to já bych podpořila maximálně. A potom jsou tady ty trendy a ty trendy vytváří návrháři. Je zajímavý, že vždycky je jenom jeden člověk, který dělá trendy pro celý svět. Většinou se udělají, a vždycky se vybere jiný, většinou se dělají 4 trendy, které se potom sledují. My to zjednodušeně můžeme potom vidět v běžných řetězcích, kde prostě uvidíš mašle, puntíky, červená barva. Nebo spíš se řekne, jeden trend bude takový etno, druhý bude romantický, třetí bude do města, a řekněme pro letošní rok třeba použijeme, budou to 80. léta, ale ne ve střizích, ale v barvách a v designech. A čtvrtý trend bude třeba růžový, všechno, co mám. Takže je otázka, jestli se vrhnu tou až někdy hystericky rychlou cestou, těmi trendy, anebo jestli se půjdu nějakou vlastní. Budu vybírat ty kousky poznamenané tou módou, ale ne tolik třeba. Jak je to s designem? Protože tam to asi nebude tak svázáno pevně. Nebo taky? Jde o to, o jaké skupině designu mluvíme. Design to je ohromný pojem, cokoliv, co vidíme kolem sebe. Pravděpodobně v dnešní době někdo designoval. Navrhl. Jde o to, jestli to budu třeba rozdělovat na interiérové záležitosti, které podléhají módě a trendům, a v poslední době hodně taky velice rychle, což je nákladné na peníze, čas, další věci. A nebo na věci možná spotřební, ale i takové, které se budou používat déle. Třeba pro příklad uvedu design nemocničních lůžek. Až tak. Až tak. Já vím, že jsi věřící, a mezi věřícími do značné míry panuje ten názor nebo to přesvědčení, které konec konců je podpořeno i Biblí, že křesťan by svému vzhledu neměl přikládat zas takovou váhu. Jak ty si představuješ křesťana z hlediska toho, jak by měl vypadat? Nebo vypadá? Jak já si představuji křesťana? Já si představuji křesťana takže bude vypadat, po vizuální stránce se bavíme asi, a bude vypadat příjemně, hezky, nebude přeplácaný, bude vědět, co proč nosí, co proč má, jak učesané, nalakované a tak dále. A bude dávat i svým odíváním, anebo odíváním a celkově zevnějškem najevo, co má uvnitř. Já u křesťana předpokládám jistou dávku trpělivosti, umírněnosti, když srovnávám s dnešním světem. Takže jsi pro to, aby křesťan vůbec řešil svůj vzhled? Jsem pro všema deseti, a někdy si myslím, že by měl řešit v hlavě svůj vzhled i víc, než se to třeba dneska děje. Že by měl se nad tím někdy víc zamýšlet, protože když řeknu móda, tak si představím, no jo, to jsou ty holčičky, co chodí a nemají v hlavě nic jiného, než co by kde koupili. Jo. Ale představte si,
že se setkáte s člověkem, nebo se s ním ani nesetkáte, ale potkáte ho v autobuse, potkáte ho na ulici, v paní v obchodě, cokoliv. A první dojem, než ten člověk se na tebe vůbec podívá, promluví, než se pohne, si uděláš z toho, jak vypadá. A teďka můžeme polemizovat o tom, do jaký míry muž nebo žena si čeho všímá. Žena si všimne, jak má upravené nehty a jestli je špinavý a co všechno má na sobě. Muž si pravděpodobně asi jenom zjistí, jestli o jaké jde pohlaví. myslím si, že by křesťan měl vyjadřovat to, jak chce přistupovat ke člověku. Od prvního dojmu. Sama za sebe musím říct, že se mi nelíbí taková nějaká přehnaná a někdy až strojená skromnost. Mám obavu, že se nějak usídlilo v křesťanských, takových těch pravověrných křesťanech, že barvy, ne. A teďka střihy, délka sukní a tak dále, sukně nebo kalhoty na příležitost do shromáždění a tak dále. Takže myslím, že by to měli zvážit. A teďka nemluvím o tom, jestli by se křesťana měl nebo neměl stát takzvaný metrosexuál. To se dneska používá hodně. Ale měl by to zvážit. Cesta dobrá by mohla vést přesto zamyslet se nad tím, v jaké, co jsou nepsané zákony mojí společnosti, ve které žiju. Žijeme ve střední Evropě, v západním kapitalistickém světě. Co je tady normální? Co se za co považuje? Kde přecházím hranice a tak dále. A když si vytyčím tuhle mez, do sboru půjdu v obleku. Vím proč, protože oblek v naší kultuře se jeví jako, nebo se bere jako společenský a já s tím chci někoho poctít. Vážím si ty příležitosti, proto si ho beru. A holka řekne, vezmu si tohle, ale tohle už ne. Je třeba to vycítit, najít si tyhle hranice, vědět, co proč, jak nosím a v rámci těchto hranici už můžu takzvaně hrát, že jo. Vymýšlet si a možná si vytvářet vlastní styl, jestli vlastní styl nemám, pak je, myslím, nejlepší věc se zařídit podle těchto pravidel, nepsaných zákonů. Myslíš si, že by tedy křesťan, i když se pohybuje v nějakých hranicích té společnosti, když to tak řeknu, měl být na první pohled poznat? Mohl by být, bylo by to úžasné. A nevím, ale to je diskutabilní. Někdy, když jedu někde a vidím jeptišku, tak si říkám, to je tak krásný, ona prostě od prvního pohledu, já vím, že je jeptiška a já zhruba jsem schopná říct, vyjmenovat aspoň některé její vlastnosti. Jo, jenom tím, že nosí hábit. A nevím, možná by mohl být poznat tím, že do společnosti svým zjevem do určité míry zapadá, že není vyloučený ze společnosti, že křesťanství je normální, že křesťanství se nosí na ulici stejně, jako se tam letos nosí fialový trička. Jo. Ale určitě si myslím, že ale nedokážu teďka říct žádný rys, který by prostě měl, jestli by tady měl nosit rybičku nebo co, to ne. Ale možná i tím, že by nezapadl. Naopak si myslím, že by mohl být na ulici nebo kdekoliv v práci, ve škole, poznat tím, že třeba dlouhodobě neslevuje ze svých postojů. Což se samozřejmě zase projevuje na vzhledu, kvůli tomu, že já prostě, když mám náladu takovou, tak se obleču a učišu tak, a když takovou, tak tak. A to se děje podvědomě, na to nemusím mít školu, na to nemusím se přehnaně starat o módu, to prostě se děje. A takže
Takže tak. Poslední otázka na závěr. Jak se teda díváš, nebo jak se spíš lidé dívají na tebe, když se zaobíráš módou a ostatní spoluvěřící to třeba považují za povrchní? Asi si dovedu představit takovou situaci. Jak ten střed vnímáš, jak se ti daří tohle vybalancovat? Nevím, čím to je, ale takových přímo jako střetů, nebo aspoň ten střet trošku zní jakoby negativně, nebo jako trošku agresivně, ale nestává se mi to. Skutečně ne. A teďka se můžeme dohadovat, čím to je, jestli ty lidi mě to prostě nechtějí říct a myslí si to stejně, anebo jestli si to vážně nemyslej. Ale stane se mně, že za mnou přijde někdo, to holka, kluk ne, a zeptá se mě, jak to mám prostě duchovně vyřešený, tyhle postoje. Mm-hmm. Jestli může být jako někdo, kdo se zabývá módou něčím tak povrchním, jestli může být křesťan, jestli v tom spatřuju třeba nějakou hloubku, mm-hmm. jo, jestli mě to bude naplňovat duchovně i. Mm-hmm. Takže spíš s takovými otázkami nebo s takovým přístupem jsem se setkala několikrát a musím znovu jakoby asi navázat na tu předešlou otázku, kdy prostě já mám zájem na tom, aby i ten křesťan vypadal dobře v tom smyslu, že když bude vypadat dobře, tak se bude cítit dobře, tak to je příšerná fráze, že jo? Ale nějak se najde a vyjádří se navenek pro ty ostatní, pro tu veřejnost. A já s tím žádný problém skutečně necítím a ani jsem nikdy necítila. Respektive těch možností, jak být návrhář, oděvní návrhář, designer, cokoliv, je taková prostě spousta, asi jako je spousta druhů spisovatelů. Třeba já můžu dělat, nebo redaktoru, já můžu dělat, když to přeženu, pro Blesk a můžu dělat pro National Geographic. A asi tam můžem jako vycítit tu podstatu nebo nějakou tu váhu, že tam ty lidi hledají tu senzaci a jdou jenom po povrchu a nic nechtějí. A tam ty lidi tomu obětují nějaký čas, vědí, proč to dělají, myslí na to, co dělá tak. A stejně tak já chci ve své práci odrážet to, co mám v hlavě, to, co v sobě nosím, to, co vnímám. A chci ukázat, že tady je ta cesta, tady tudy může jít ta cesta, může jít taky tudy, může jít tudy, ale podívejte se, tohle z toho už byste třeba měli zvážit, to vás stejně třeba, já nevím, jako muzika nebo jako cokoliv, jako knihy, jako časopisy může někam zavíst tohle z toho. Jo, když vedle sebe jdou dvě holky, tak s prominutím poznám, která z nich podle oblečení je děvka, která vyšla z kanceláře, sekretářka. Prostě to tak je a z toho se nevyvážeme vůbec. Jsou samozřejmě lidi, kteří říkají, ne, to se nemusí a já se nemusím takhle, já jsem free, se nemusím jako vázat nějakou kravatou a nebo takovým a takovým společenským oblečením nebo jiným, ale já si myslím, že je velice důležitý být jakoby moudrý i v tom, nebo právě v tom, jak působím a že třeba i zanikám, ale vím, proč zanikám. Nebo nemusím zanikat stylem, ale můžu zaniknout tím, že si na noblesní akci nevezmu džíny. Třeba. Jo, nebo učešu se. To byla taková hezká tečka. Petro, děkuju za to, že jsi našla čas a přeju ti hodně úspěchů do dalšího studia i do další práce. Děkuji. A loučím se i s vámi, milí diváci, a těším se někdy brzy zase na shledanou.